porazil Lukáše Poláčka ve dvou setech 6-4, 6-2. Davide, tak gratulace k postupu do druhého kola. Zeptám se, jak se to utkání vyvíjelo. No tak, utkání se vyvíjelo lépe pro mě samozřejmě, protože jsem to vyhrál. Na začátku jsme se tahali, bylo to 0-1, 1-2, ale jako držel jsem si servis, pak přišel jeden break, využil jsem ho a nečelil jsem, jako nemusel jsem odvracet žádný breakball v prvním setu, takže v pohodě 6-4 nakonec. No. V tom úvodu to tak čím to bylo? Bylo to tím, že tady trénuju celý život a 14 dnů tu nejsem a zjistím, že tady někdo jako nasypal tunu antuky na ten kurt a u té zadní čáry to skáče úplně kde se chce, takže proto. Takže jste byl docela překvapený, když jste dorazil na kurt a zjistil jste, co se tam stalo? Hodně, zjistil jsem to až na kurtu, protože jsem se rozehrával vedle, no, takže jsem to zjistil. Tady vlastně po řadě futureů, které jste objezdil, tak vás teď čeká tady mistrovství, tak jaké jsou tady vaše ambice? Nic, jako hraju zápas po zápase, v pohodě. Jsem rád, že už si zahraju další zápas, když jsem dneska vyhrál, že tak asi. Vyberete to zápas od zápasu? Právě, tréninkově. Protože jsem jel do Srbska, ale nakonec jsem nejel. Díky tomu, že jsem nevěděl, jak budu zdravotně na tom a tak. A tady přece jenom to mám blíž, takže to můžu víc jak řešit ty situace. No. Tady v Ostravě jste vlastně doma, tak hraje se vám tady asi hodně dobře. No nevím, jako. Teď jak to dosypali tu antuku, tak... Ale jo, hrál jsem dobře dneska. Hrál jsem dobře na to, že teda bylo tam dost antuky, tak jsem si na to brzo zvykl, že to skákalo křivě, tak jsem se lépe hýbal na nohách a zvládl jsem to dobře. Dobře, díky za rozhovor a ve druhém kole hodně štěstí. Díky moc.